Krávo, Děláš ty ze mě prdel. Cože? Kdo to udělal? Natáčíš to? Natočí mě. Jdi do hajzlu. Tady jsem já ne. Kdo to udělal? Nevím, kdo to udělal. Hej, ale dobrý kou. Jo, není to studia, na zimu kopení. Kde? Z jaký? Počkej, natočí mě, jakože jsem tady. Jdi do prdele. Tady jsou hasiči, jo. Ty vole, čukali, vole. Ty pičo, Tady to má chytne barák. schodí, koukej, chytne barák. Normálně chyťte barák. Či něčemu hoře hadry. A Teďka škodovácký nafoukal triko. vítr, hele, tak to je v piči. Ty vole. To je řádek. Jak to točí? A jo? No ne asi, ty vole. Tady pojď na ráne, dajte lepší. Já jsem pojedu hasiči. Když jsme hořeli my, taky jste všichni koukali. To hoří strašně rychle, ale strašně rychle to hoří. Chytá střecha. No tak ten máš, ono Hej. No tak to je prdeli, ty vole, a jo, hej. Ty vole, tady jsou hodně, ty vole, a ty nestíhaj, to je dva baráky. Ty vole, no ale hej, Hugo, to je normální katastrofa tady. To je Rafo, furt je větší a větší Dva teplo. baráky. Fuj. Jak by Šárovi, tak ten tam. Jo, tak úplně ta šupa. Ne, ta šupa, celá. Ta celá šupa a teďka už barák už chytl. Teďka už, ale barák teďka taky chytl. Teďka. Tam už hoří taky bytě už. A jo, ty Ty vole. vole, tak ten mazec. Hugo, jdeš, neví nikdo. Až si ze mě prdel.